Za to pohledy do okolí jsou od Terme Teti Leonerde jedinečné a srovnatelné s pohledy, které jsme zažili i z botanické zahrady. Ale s koupáním a zvlažováním děsného přímořského horka, které bylo i na pokojích bez klimatizace, jsme si starost dělat nemuseli. V hotelu je bazén přímo na dvoře, pod restaurací, i s lehátky a slunečníky na hotelové terase kolem bazénu. Bylo jich zde ovšem trochu málo, když jsme zde byli většina osazenstva hotelu. Jakoby nás však vyzývali, abychom se skryli pod slunečníky v restauraci, kde však nemají cenovky u zboží dle našeho českého zvyku, ale vězte, že je to ani nijak netrápí. Pokusili jsme se o nápravu, leč marně. Vedle baru, v němž čepují na české poměry hodně drahé pivo, s vínem je to v celku na Česko v lepší normě, je za prosklenou stěnou hotelová jídelna. Ta je přes den uzavřená, jako ostatně zde téměř všechno, neboť tu dodržují polední několikahodinovou přestávku. Za stěnou jsme snídali prostřednictvím švédského stolu, večeře byly o čtyřech chodech servírované, jen na úvod jsme si mohli u společného švédského pultu nabrat čerstvé nebo i tepelně upravené zeleniny, co hrdlo ráčilo. Po hladovém obědě, kteří někteří absolvovali, přišla zelenina více než vhod. O večerní zábavu se nám v hotelu svatého Leonarda také několikrát postarali, protože sem chodí do restaurace hrát k večernímu posezení několik muzikantů. Dokonce i personál se časem do zábavy nechal vtáhnout, ale vždy však byl ve střehu, jestli někdo něco nepotřebuje. A muzikanti to po počáteční klidné hudbě dokáží pořádně rozparádit, že mnozí, co se při večeři přejedli, mají po půlnoci opět zase hlad. Nemůže nikoho překvapit, že malé ještěrky a různá zdejší havěť lezou i po fasádě. Kdo je náchylný na brouky a pavouky, může se vyděsit.
Několika podlažní hotel má na chodbách na několika místech viditelně pověšený hasicí přístroje, takže kdyby začalo někomu na pokoji hořet, třeba od převrácené svíčky, má hasební prostředky takový jedinec hned při ruce. A tento květináč jsem si rozbil nohu, protože jsem natáčel tento pohled. Se zdravotními službami už je to horší. Při drobném poranění nohy o květináč na balkoně jsem nemohl sehnat narychlo nějakou dezinfekci s náplastí či podobné drobné zdravotnické potřeby, protože lékárničky při menším zdravotním maléru se zde v hotelu prostě nevedou. Vše zajišťuje odborný zdravotnický personál, na který, když čekáte, můžete si v lepším případě prohlížet pěkné obrázky na chodbě hotelu nebo kochat se výhledy z balkónů, ale očekávejte přitom, že přijedou zdravotníci, se kterými se domluvíte akorát italsky nebo špatně anglicky. S češtinou a mnohdy i s němčinou jste zde ztraceni jako v ráji. Všichni taloši, jak se v Brně říká, Italům, se tváří zúčastněně, ale nemizí jim z tváří stálý úsměv. A zdravotníci, pokud je zavoláte, rádi přijedou samozřejmě sanitkou, neboť je to jejich biznis a ten zdravotnický je přece biznis jako každý jiný. Českou pojišťovnou, jste-li v lepším případě pojištění v dostatečné výši, si to však musíte posléze v Česku vyřídit sami. Je však třeba mít na paměti, že zdravotní služby jsou tu asi 5 až 10krát dražší než u nás v Česku. V mém případě, zaplať pámbu, však byla ochotná jedna z průvodkyň cestovky, se kterou jsme na Ischii jeli a soukromně mi zajistila alespoň nějaké náplasti. A dezinfekce, na to tady přece mají okolní moře, takže při mojí druhé cestě jsem se již vybavil lékárničkou. Jenže to jsem zase naštěstí obyčejnou autolékárničku za 200 vezl sebou zbytečně. Ale jak se v Česku říká, štěstí přeje připraveným. Schodeb se samozřejmě vstupuje do pěkných pokojů, na chodbách jsou položeny i koberce, aby to při noční chůzi pod botami neklapalo, ale koberce leží i na schodištích.